Márec Palec, milí adepti na letové dispečery. Tady Větřík, hlavní dispečer, a dneska si zahrajeme, zapaříme Airport Madness 4, což je vlastně simulátor letišního provozu. Takže dáme play. Založíme profil, už ho mám. Vybereme si postavičku. Každá umí něco, každá má nějakou výhodu, nevýhodu, spíš výhodu. Plus máme tady nějaký achievement, co se dají získávat, aspoň nějaký score. Já udělám nějaký skorečko, bude to první mapy, bude to na easy, protože nejsem takovej šílenec, abych to hrál na hard. Abych tady vysvětlil tu obtížnost, jak můžete vidět, tady to přidává nějakou density, znamená nějaký provoz to přidává, že čím víc nebo čím hard, tak tím větší provoz, a můžu říct, že hard je opravdu hard. Tam je jako to stíhat, je masakr. Takže dáme easy. Je to takový nejjednodušší, takový louvácký, ale na to naučení je to nejlepší. Pak tady máme level 1, to je první letiště, je to základní letiště. Máme tady několik různých modů, můžete vidět tady TIN 1, to jestli tak mám říct, TIN 2, a pak survival mode. Dáme si jedničku, tady je za úkol odbavit 100 letadel a maximálně způsobit dvě havárie. Tak jdeme na to. Tak jsme tady. Tak to se mohl přeskočit, to přeskočím. Pauznem si hru, aby jsme si ukázali, co tady vlastně všechno máme, abyste věděli, až budete řídit svůj vlastní provoz, nebo až dostanete důvěru. Takže máme tady radar, který vám ukáže okolí letiště a ukáže vám přilítající letadla plus i letadla, co už jsou u letiště. Pak tady jsou různé nastavení, včetně zvuku, to já povypínám, protože to je docela otravný. Pak tady je návrat domů, pauza tady je, peníze, to by mělo být něco jako score, který naděláme, počet havárií, počet úspěšně přistaných letadel, počet úspěšně vzlítnutých letadel a odbavených vlastně. A pak je tady nějaký rank, který se zvětšuje nebo zvyšuje postupem hry, jak paříte a tak dále. Pak tady je něco jako passenger mode meter, ten by měl ukazovat spokojenost zákazníků, čím větší spokojenost, tím lepší score. Tím docílíte to tím do toho zeleného pole, že budete rychle odbavovat své letadla. Takže já to můžu odpauzovat. Vesměs a už nám to letí. Tady máme jednu. Já to můžu zapauzovat, abychom si ukázali vlastně, jak se letadla řídějí. Vy máte jednu možnost, nebo máte několik možností. Máte možnost ho zrychlit, zpomalit. Máte možnost mu dát holding, znamená, že počká. Jestli dobře pamatuju. Jo, holding. A znovu si ho navedu. Tak, fast. A go around by mělo být odletět pryč z letiště nebo z vašeho provozu, což není to dobrý, nebo tož potom ztrácíte skóre nějaký. Tak. To dosedá. Další nám dosedá. Si to trošičku zrychlím. Vesměs, když rozkliknete letadlo, tak tady máte i nějaký info o tom letadle. Dají se použít i nějaký ty zkratky. Je to vlastně na numerický klávesnici nebo na klávesnici nahoře nad písmenkama. Jo, tohle ještě musím, tak musím ho dostat tady přes ten spoj. A už nám tady první letadlo vykládá. Teď bude tankovat. Já letí další, taky urychlím. A teď bude nakládat lidi a další ptákoviny. No, ptákoviny. Tak já chci vždycky o to odbavit. Pěkně. Když vám letadla takhle přistanou, na dráze se srazit můžou, i když popojíždějí, ale takhle na této letišní ploše se vám nemůže stát, že by došlo nějaký srážce. Tam letadla naštěstí mají dostatek inteligence. A tady mám další. Taky ho zrychlíme. Tak tady pak máme line up, to znamená, že nám letadlo příletní nebo letadlo dojde nakonec vlastně ty parkovací zóny a připraví se nám na odlet. Clear for take off by mělo znamenat, že hele, hop,
Line up. To by mělo znamenat, nebo to znamená, že letadlo okamžitě nareluje a okamžitě startuje. A tady mělo být startovat. A immediate take off. Pardon za tu angličtinu, tak to měl být urychlený odlet nebo urychlený start. Šup. Tak. První odbavené, výborně. No to půjde, dáme mu line up. Fajn. Ten může rovnou letět. Tohle můžeme přepravit. Tohle si zpomalím. Tak už může. Tohle si asi zrychlím trošičku. Máme tady 6 map, projdeme si všech 6 letišť. Každý z nich je trošičku jiný, jinak se to tam řídí. Jinak se to tam ty letadla rovnají. Je to všechno o tom grifu, navíc na této obtížnosti je to fakt docela jednoduchý. Takže tady to letadlo urychlilo, mi odletělo rychlejc a už může. Tak hop. Zpomalím. Už mu dám normál. To bych možná mohl stihnout, bych měl stihnout. Tak si ho nechám kroužit. Tak jo. Jo, v pohodě. Ale mu fast. Mít na medium, tady další. Ten tam nestihne dorolovat, tak ho trošičku zrychlíme. Šup. A jdem. Trošičku uberu, protože to je docela řve. Ono doporučuju vám to si rovnou ubrat, když si hru seženete, tak doporučuju to rovnou si ubrat už ve Windowsi, když si ji spustíte, nebo jinak ohluchnete. Mají to strašně napálený. Zrychlíme. Takže já nevím, další postup bude v timelapsu, nebudu to zdržovat, protože to bude chvilku trvat. Minimálně půl hodiny mi to bude trvat, než se, nebo ani ne, 20 minut, jak to bude trvat, než se dostanu na ten nějaký super počet, takže když tak to zrychlím, abych vás nezdržoval. Takže zatím střih a jedem. Tak je hotovo. Já jsem to dojel, jste mohli vidět.
Na level 1 jsem udělal, na level 1 obtížnost easy jsem udělal 137 335 dolarů, nebo skóre to je, nebo já nevím, něčeho prostě. A my se uvidíme u tohohle druhého letiště, co vypadá, jak, dej, jak značka dej přednost v jízdě. Určitě to bude zajímavý. A vy neváhejte načít náš Facebook, naše super stránky. Určitě herní portál gameteam.cz, pokud se vám to líbilo, tak like, nějaký koment. No a pokud máte možnost, tak si hru sežeňte a zapaste, je to taková dobrá vypínačka, odvýchovka. Takže zatím ahoj.